Mikuláš Anděl a dva čerti letos zavítali také do Klokočova. Přišli jsme se s klubem Kamera podívat na klokočovské děti a zeptat se jich, jestli se čertů bojí a jestli celý loňský rok zlobili. A jak to dopadlo? V Sokolovně se to hemžilo samými malými čertíky a anděli. Nejprve se všichni společně přivítali, Míša se čertíky a anděli spočítala a pak všichni nazdobili vánoční stromeček, jinak by Mikuláš nemusel přijít. Po společné fotce u nazdobeného stromečku se děti pustili do soutěžení. A pak to přišlo, tedy přišel Mikuláš, anděl a dva čerti a že ten jeden byl. Anetko, bala se z čerta? Ne. Ale vše dobře dopadlo, nakonec si s čertem všichni zatančili a co nám k tomu řekli samotné děti? Jo, boj se čertu? Mm-mm. Takže jsi nezlobila? Asi jo. A těšíš se na Ježíška? Hodně. A už jsi mu napsala, co si přeješ k Vánocům? Ano. A co to bylo? Takže tablet, potom tak chemické akvárium nebo to, a už to bylo všechno. A bál se z čerta? No, jak tak. A ty jsi taky čert, že? Jo. A těšíš se na Ježíška? Aha. A už jsi mu napsal, co chceš k Vánocu? Všechno na ovládání. A Terko, líbil se ti Mikuláš? Jo. Dal ti nějaký dárek? Jo. A co to bylo? No, ovoce a sladkosti. Dobře, a bala se z čerta? Ne. Ne, takže jsi nezlobila? Ne. A těšíš už se na Vánoce? Jo. Už jsi napsala Ježíškovi, co si přeješ? Jo. A co to je? Kvapanenka. Na samý konec jsme si šli vyspovídat Mikuláše, ale protože do toho pořád kecal čert, tak vám to ani odvysílat nemůžeme.